Tak samozřejmě chceme hrávat každý zápas, takže jsme rádi, že jsme to zvládli vítězně, protože samozřejmě víme, že teď ty tři zápasy předchozí se nám nepovedly výsledkově, takže určitě každá výhra se počítá, takže určitě ji bereme. My jsme vlastně vystřídali o poločase 7 hráčů, což v lize se nestane, takže v tomhle to bylo asi jiný. Hradec vlastně hrál 70 minut, myslím, v jedné sestavě, takže myslím si, že i tohle tomu pomohlo, že my jsme na to vletěli vlastně čerství hráči a proto jsme ten zápas v druhé půli vlastně otočili pro nás. Jsme rádi, že jsme dali 4 góly, protože víme, že předtím se nám to moc nedařilo střílet branky a doufám, že na to navážeme v pondělí a pak samozřejmě hlavně v kvalifikaci. Tak jsem rád, že mi to tam začíná padat. Jsem vlastně už ze Spartu v poháru jsem se prosadil, takže já doufám, že se to otáčí k lepšímu i u mě.